Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Age of Empires 2. Pokračujeme v kampani Johanka z Arku, čeká nás pátá úroveň, The Siege of Paris. No a naším úkolem bude osvobodit Paříž z područí Angličanů a dostat ji tedy do vlastních rukou, francouzských. Přičemž teda já jsem tu úroveň už teď hrál, ale prohrál jsem ji, měl jsem docela smůlu a nepřátelská trebušeta mi zastřela mého vesničana. A ono v této úrovni máte jenom 6 vesničanů a nesmí vám umřít. Takže je to docela v tomhle takové nepříjemné, protože vesničani mají málo života a umřou rychle. Takže musím si teď dávat větší pozor. Na druhou stranu jsem tam objevil docela zajímavou cestu, kudy by to možná šlo trošičku zjednodušit, nebo minimálně zrychlit ta úroveň. Takže by to mohlo být zajímavé třeba i pro vás minimálně, že vám to ukážu. No a uvidíme teda, jak mi tady ten druhý pokus půjde. Teď si pustíme teda zase nějaký ten příběhový úvod, no a pak už se teda vrhneme do samotné úrovně. Joan must hurry to fulfill her mission. Paris, the jewel of France, has been under English tyranny for decades, and French patriots trapped within the city are eager to escape. We are now marching on Paris, hoping that the reinforcements we have been promised will arrive in time. No, tak to bylo teda všechno. Úvod. Máme tady 3 úkoly. Johanka nesmí umřít, potom tady dole jsou ty vesničani, ty taky nesmí umřít, to tady není zatím napsaný, a potom, že tady získáme nějaký posily. A v tom předchozím pokusu mi ty posily nějak úplně nepřišly, nevím, jestli tam nějaký problém se Zeradou nebo s něčím uvidíme. Tady teda jsou nějaké rady, že máme zabít jenom to, co potřebujeme, máme si bránit naše oblácí zbraně. Můžeme si oblácí zbraně opravovat vesničanama, ale nemůžou stavět. No a když máme moc nepřátel, máme zdrhnout. Tady už je ta naše armáda. Máme toho docela dost. Ale rozhodně toho nemáme tak moc, abych s tím mohl nějak úplně plýtvat. Dobrý je, že máme nějaký dělíčka, máme nějaký trebušety. Co vy chcete udělat, tak je podle mě jít tady doleva právě. Normálně můžete jít po té cestě, to jsem dělal při svém prvním průchodu. Tady potom potkáte kostel s mnichama, který vás začnou konvertovat, což už je samo o sobě docela oprus. Za chvíli potom potkáte hradbu s bránama, kde jsou zatím věže, hromady vojáků, musíte se skrz to promlátit. Když jdete tady doleva, tak je ta výhoda, že někde tady je další brána a tam nejsou věže. Jsou tam vojáci, ale nejsou tam věže. Takže můžete poměrně příjemně si to prosekat prostřed dovnitř a dostanete se sem skoro bez ztrát, zatímco z druhé strany byste se museli probojovat celým tím městem. Takže tohle vypadá jako dost dobrá zkratka. Uvidíme, jak to teda bude fungovat v reálu. Ono stejně potom nejtěžší část je po tady tom místečku. Zhruba tady někde musíte krosnout takový most, který je dost dobře bráněný. Takže uvidíme, jak tam nám to půjde. To je takový rozhodující blok, ve kterém se rozhodne, jak moc dobře tu úroveň odehrajete, jestli se vůbec dostanete dál. To je teda nějaká naše armádička. Není to úplně špatný, na druhou stranu představa, že tady jdete s 50 muži dobíjet Paříž, je taková úsměvná trošku. To je trošku problém, že ty děla jsou výrazně pomalejší než naše armáda, takže musíme čekat na ně. Zároveň máme teda jednoho hrdinu dělostřelce, který je o dost lepší než ty ostatní. Pak máme hrdinu samozřejmě Johanku a pak je tu někde jeden kušiník, který je taky myslím hrdina tady. A nějaký lord, takže je ten dost slabý, tak nevím k čemu je dobrý, ale to je fuk. Minimálně ty hrdinové jsou dobrý v tom, že se umí sami léčit pomalu, takže to se hodí. Tak, ještě se proplítáme, ještě to chybě trvat. Jo, tady to vypadá, že už bude pomalu ta cesta, která vede snad do toho města. Takže jdeme pomalu sem. Já bych se samozřejmě mohl protuknout i tady skrz ty hradby kdekoliv, ale já si myslím, že bude lepší to obejít. Tak, začneme střílet do tohohle. Nevím teda, jestli to je úplně to místo, kde už se mi to plete. Možná ne, ale chci tady prostě mít prostor na manipulování armádou, nechci, aby se mi tady pletl mlín. Doufám, že to nevyprovokuje žádné přátelské jednotky. Zase, že ne. Tak, tohle by měla být ta cesta. Jo, tady to je ono, to je ono.
Tak, tady potřebujeme zničit tenhle dům. Co je tady vlevo? Tady jsou věže a hradby a tady hrad. Nesmíte tady moc doleva, jinak vás to začne střílet, což samozřejmě nechcete. Nebo jako mohl bych to tady rozstřílet, popravě řečeno, aspoň tady budu mít fakt prostor na manévrování a nebude mě někdo prudit. Ale vidíte, že oni samozřejmě si nechtějí nechat zničit vlastní hrad a začnou se tady bránit taky. Což mě vložně nevadí, já stejně musím jít dřív nebo později zničit. Takže se tady do nich rovnou pustíme. Tak, tady už jsou hradby. Nechceme jít dovnitř, chceme to střílet z dálky. Vojáky si stáhnu sem a tady už na mě z boku střílí ty věže. To jsem právě se tomu chtěl vyhnout. Což se nepovedlo bohužel, ale zatím dobrý. Držím se vzadu, protektuju si ty děla. Pathfinding je tady úplně hrozný v té hře, strašně mě to vytáčí. Myslím si, že jsem se na to stěžoval i v Age of Empires 4, ale tady je to mnohem horší. O, něco nám umřelo. Umřel nám jeden kanon, protože tady úplně idiotsky vlezl pod tu věž. Nedalo se nic dělat, já prostě dám attack move sem. A on místo, aby šel tudy, tak takhle to začal někudy obcházet a nechá se tam zastřelit. Bohužel, tak ta hra prostě funguje. Já vím, že teď jsem určitě hodně ranil lidi, kteří na ně nedají dopustit, ale mě to prostě strašně nesedí ten pathfinding tady. Vždycky, když mě někdo ve Warcraftech trojkách říká, že ta hra má hrozný pathfinding, tak mu úplně říkám, ty lidi si zahrát Age of Empires 2. Uvidíš, jak vypadá špatný pathfinding. No, tady už máme teda ty vesničany, který nesmí umřít, jak jsem říkal. A teď tady několik takových trošičku problematických věcí, které potřebuji řešit. Potřebujeme tady vzít ty děla. A tady někde zhruba v té vodě jsou dvě lodě kanonové, které je docela fajn zabít. V té chvíli, kde je zabijete, tak vám to dost usnadní fázi za chvíli. Takže já sem pošlu toho hrdinu. Proč toho hrdinu? Protože on má ohromný armor a neskytává tolik poškození. Takže chci, aby on skytával ten damage. Zatím, co on skytává damage, tak ty moje ostatní kanony budou lovit těch lodě. Nebo alespoň takový plán teda. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. Vždycky teda chcete dát podle mě ideálně všechny čtyři kanony na jednu loď, protože oni se hodně vyhejbají. A nebo to prostě rozdělit nějak, to už je asi v zásadě jedno. Ale aby byly aspoň dvě střílecí věci na jednu loď. Jinak to prostě v životě netrefíte, si myslím. Tak teď mi střílí po těch ostatních dělech, což se mi samozřejmě nelíbí. Protože ty už se sami nehýlujou, jako to... ten hrdina. Tak, palte. Myslím, že jednu loď jsme asi potopili, protože zmizela. A i druhou jsme potopili. Já to ještě zčeknu. Tak, zdá se, že dobrý. Tady je dost problém s místem, takže já si říkám, že bych to tady mohl trošičku rozstřílet. Nevím, jestli teda to nepřiláká nějaký nechtěný vojáky sem. Což bych rozhodně nerad. Ale pokud ne, tak si myslím, že tady je to dobrý vystřílet. Dělat to stříje docela rychle, takže se nemusíte o to úplně nějak starat, že by to trvalo dlouho. Prostě tady to všechno vyčistíte, protože vy chcete jít sem. Tady je most, jo, tak tady máme proti sobě trebušet. Tak to je samozřejmě problém. Potřebujeme předcílit před něj, abychom ho zasáhli. Což se neúplně povedlo. Nakonec teda nějak, jo. Dobrý, máme ho bez ztrát snad. Tak to je nejdůležitější, bez ztrát, aby to bylo. Pokračujeme teda tady v plenění. Já to za chvíli dopovím, co jsem říkal, jenom tady pošleme ty vesničany, aby mi opravili ty dělíčka. Můžete opravit i tyhle malý děla, nejenom trebušety. Škoda, že nám to jedno zabili, šlo by to rychleji. Ale čtyři jsou furt dobrý. Teď nevím teda, proč nestřílej, ale... Jo, oni z nějakého důvodu ignorují shiftové komandy, nevím proč. Skvělý, takže to musím mačka fakt ručně. No nevadí. Jako chvíli to zabere, ale já si myslím, že to fakt vyplatí, protože nám to tady hodně usnadní tu další fázi, která je prostě podle mě na celý ty úrovně nejtěžší. A je největší šance, že kvůli ní to budete restartovat. A prostě rozstřílete pár domků, není žádný problém. Abych to teda dořekl, tak vy musíte krosnout tady ten most. Přičemž tady je věž a tady je věž. A tam je další most. No a já chci tady si udělat prostě místo, abych mohl mít ty vojáky tady na kraji. A měl tady prostě prostor na nějaký manévrování těma vojákama a nestali někde spát v těch uličkách, protože vy když jdete moc dolů, tak tady je hrad, tady je věž a tady ze spoda asi ze dvou nebo ze tří směrů na vás začnou chodit vojáci. Když budu tady nahoře, tak buď na mě chodit vůbec nebudou, no a nebo na mě budou chodit, takže já budu připravený v nějaký normální formaci, že na mě budou chodit jakoby z jednoho směru a ne ze tří. Protože potom tady můžete ztratit strašně moc mužů a to samozřejmě nechci. Takže to je clearu a už tady máme proti sobě dělovou loď první.
Nebo to je normální loď, na ně nedělová, nevadí, jak ji zastřelíme, taky to je fuk. Dobrý, máme ji z krku, pohodička. Tak, mlín. Není to vesniče, nemůžeme sejmout pro mě za mě, on se vyhne, ale to je mi jedno. Zničíme ty přístavy tady, proč ne? To mi sice nějak extra nevadí, ale... Aspoň jeden vezmeme sebou. Tak, možná budeme muset ještě něco, já nevím. Tady už začnu přesouvat teda armádu směrem kupředu, vesničany vzadu. Trebušety si chci hlídat, armádu si hlídám ty děla, abych když tak si mohl pokrajit. No a tady jsou zatím ještě pily. Takže tady máte prostě tolik budov nahazených v cestě, které se vám tady strašně pletou. Aby vám to tady ten nepřítel, aby vám to tady prostě ta hra znesnadnila. A vy když to nevyčistíte, tak prostě tady jdete úzkýma uličkama a jste tam jak na porážku. Takže, jak říkám, trošku to pročistím. Dobrý. Tak, můžeme tady vyčistit ještě pár těch domků, ať tam máme prostě větší prostor, takový 2-3 domky tady zabijem. Potom ještě ten mlín a prostě postupně si to tady budu takhle klírovat. A ještě tyhle dva si. Jako škoda, bychom měli fakt to pátý dělo, tak si myslím, že bychom na jeden soustřel zabíjeli ty domečky. Takhle se to prostě trošku zdržuje, ale nic zásadního. Furt je to výrazně rychlejší, než kdybyste to museli restartovat kvůli tomu, že tady nemáte připravený to bojiště. Vesničani můžou prostě zůstat fakt někde tady, ty mi jsou úplně ukradený. Tak, tady tohleto. Já vím, že bych mohl používat ty trebušety, proč je nepoužívám? No, protože oni jsou málo mobilní. A ve chvíli, kdy tady na mě něco vyjede, tak s těma kanonama můžu ještě relativně rychle zdrhnout. S těma trebušetama už nezdrhnu, takže... se to schválně snažím ničit spíš než těma dělíčkama, dokud to jde. Tak zase vidíte ten pathfinding, proč prostě nejedou rovně ty děla? Nepochopím nikdy, ale nevadí. Tak, kostel v troskách, fajn. Tohle můžeme říct taky, se mi tady tak trošku plete, nebo nelíbí úplně ta pozice. Tak, já postupuju dál. No, trebušety teď fakt asi používat nebudu. Tady bude ještě další loď, kanonová loď je tady v tom kusu vody. Možná to je potřeba si dát pozor. To budeme řešit za chvíli, než tady chci zničit ty věže. A už po nás jde ta kanonová loď. Skoro mě zasáhla, naštěstí nakonec ne. Jo, oni tady to vypadá jako, že jsou věci, přes které nejde chodit, tady ty dřeva nebo co. Je to zajímavé. Jako netuším, co to je reálně, ale... Dobrý, kanonová loď je v pánu. A já teď zkusím ještě, jestli tady to jde rozstřílet, nebo... Ne. Tak to jsou nějaký barikády, které očivně nejdou projít, tak toto čištění místa úplně nevyšlo tak, jak jsem doufal. Jako máme tady trošku víc prostoru, ale... A je to fakt strašně důležité si držet nahoře, protože tady dole je hromada vojáků, který já jsem vlastně jakoby obešel tím, že jsem šel tady zleva. Tady vlastně zleva místo tady zprava. A tím, jak jsem je obešel, tak prostě jsem získal výhodu, že vůbec je nemusím zabíjet. Ale kdybych šel tady tudy třeba, tak bych je zabíjet musel, proto je prostě dobrý tudy. Tak já to ještě trošku klíru, abych tu měl víc místa pro ty vojáky. Asi zbytečný, ale spíš přemýšlím, jak to udělám. Tamhle je totiž mnich a je tam mnohem víc těch mnichů. A mnichové jsou fakt nepříjemný. Z jednoduchého důvodu, protože prostě konvertujou. Tak jdou na nás šermíři. To mi nevadí, ať jdou. Já to ještě napak využiju a zkusím je zasáhnout tady na slepo. Což úplně vyšlo, jak bych si představoval. Čekám, až ty kanony zdrhnou. Tak útok, tady už nám přijíždí ta posila. Tamhle jsou kněží, rychle zabít, jestli to půjde. A je tam prak, to je největší problém. Tak, slyšeli jste zvuk konverze. Tak, tady nám teda říkají, že je tu zrada. Ty zrádní rádci Johanky, nebo teda krahale, chtějí Johanku vidět mrtvou, takže nám neposlali posily, přijeli nám jenom dva muži na pomoc. Což je samozřejmě dost na nic. Tak, zastřelí už někdo ten prak, nebo tady budou všichni čumět? No, přišli jsme o další dělo. Dokonce o dvě děla, nevím, kde jsme přišli o to druhý. Asi konverzí. Dobrý, ten to schytal rychle, mizera. Ty mnichové jsou snad úplně nejotravnější na celý ty úrovni. Mnichové a praky, protože ty praky vám dokážou strašně rychle rozebrat vaše oblehací stroje i armádu. Takže teď to bylo fakt jako hektický, tohle byl vlastně nejhorší moment. Oni vás konvertujou, zároveň na vás najede prak, zároveň tady mám přijde nějaká posla, kde vám něco kecá. Kdybych to neměl vyčištěný, jak jsou tady ještě věže, ještě by ta byla kanonová loď, ještě na vás můžou útočit ze spoda.
Je to takový docela jako náročný pro nějakého zkušenějšího StarCraftového hráče, který je schopen dělat x věcí najednou, tak jako dobrý. Ale já zvlášť teda poslední dobou strategie hraju tak jako hodně rekreačně, jenom víceméně když natáčím něco, takže... rozhodně já bych se do téhle kategorie neřadil. A tak si radši všechno jako udělám pěkně pomalu, v klidu. No, teď tam myslím, že bude další prak nebo věž nebo něco, nevím přesně. Tak důležité je pořád nechodit dolů, aby nás tam nepřepadli, jít teda pěkně v klídku tudy. Tady se pokusím zničit tu věž, jestli to půjde, tak. To můžeme rozstřihat na dálku. Pořád nevyužívám ty trebušety, protože vy jakmile přijdete v oblácí stroje, tak jste v zásadě prohráli. Vy sice tam můžete ještě v jednu chvíli později získat škorpiony, ale škorpiony nejsou úplně ono. Tím byste ty hradby ničili, nevím, půl hodiny, když byste se prostřeli skrz jednu hradbu, minimálně. To samozřejmě nechci. Tak pokud se nepletu, tak tady někde je, myslím, prak. Ale já ho nevidím. Ale myslím si, že tady někde je, takže tam posílám schválně paladiny. No tak tohle byla chyba. Já jsem poslal svůj nejlepší těžkou jízdu proti mnichům a oni mi to prostě instakillujou. Oni jak mají to vylepšení, že mi zabijou vojáky. Instantně. Dobrý, tady je ten prak, takže jsem ho našel. Si jsem přišel teda o nějaký ty paladiny, o nejsilnější jízdu, jako jo, je to blbý, zamrzí. Ale důležité je, že jsme zničili ten prak, to pro mě je mnohem důležitější. A tady už je posila, tady získáte v tuhle fázi jedinou posilu, která se k vám přidá. Nebo aspoň jedinou, na kterou jsem přišel. Takže to je docela důležitý. A proto jsme se teda dostali sem. Máme hromady vojáků, máme 60 mužů. Nebo ještě víc, možná mě za ně nevešli všichni do té armády asi. Takže hodně dobrý z tohohle hlediska. Tak, teď se snažím teda dostat všechny vojáky sem. Někam zase jeden trebušet, já ho pošlu doprava, on jede doleva, prostě proč? No, naštěstí se vrátil. Tak, tady ty škorpiony. Bych si asi přidal tady k té skupině na dálku. Tady je problém, že mám víc vojáků, než kolik se mi vyjde do té skupiny. Což se mi neúplně líbí, ale tak jako... Co se dá dělat? Tak, teď si prostříme dírku tady. Nevím, jestli tohle zrovna úplně to místo, ale mělo by to jít. Vy můžete samozřejmě jít tudy, skrz tu bránu, tady bude nějaký hrad určitě nebo něco, tady bude další brána, armáda. Ale proč? Já se můžu prostřet tady a my se máme dostat jenom sem. No a tak není nic jednoduššího, než jste udělat vlastní dírku a obejít to někudy, kde oni vojáky vůbec nemají. Takže přesně o to se teď budu snažit. No a ještě se tady budu teda snažit o nějaký přerozdělení těch vojáků, protože... Takhle je to strašně nepřehledný. Tak, přidáme si sem tohle. Jsem to nesformoval asi úplně ideálně. Tak, dobrý, šermíři. A no. Tak tohle dáme jako to a tady si dáme lučišníky zvlášť, dobrý. Jo, tady koukám, že mám ještě nějakého koníka, tak to bereme taky. Tak a důležité je to nepřijde o ty vesničany, protože jak říkám, to jste pak skončili. Takže ty si potřebujete hlídat a teď ještě vlastně mi došlo, že vy tady můžete dělat jednu věc. Vy můžete ničit, myslím, stromy, pokud to nezrušili. Aha, tak zrušili, anebo to byla jiná hra než Age of Empires, nevím. Já jsem pocit, že v Age of Empires vždycky šli ničit stromy, ale... Možná, že to jde jenom něčím, prakama třeba, nevím, prakama to jde, ale těmahle věcma to možná nejde. Zkusíme tady. No, trebušety to možná umějí ničit, zdá se. Jakože bych si prostřel děrku tu, nemusel bych to celý obcházet, kdo ví kudy, ale já nevím, jak je to daleko. Spíš tam maximálně risk, že by nás něco mohlo přepadnout, ale asi spíš ne, vypadá to, že tady je to bezpečný v zásadě. No, takže už máte někde tu cestu, na kterou bych se napojil tady fakt někde, až tady jsou brány. A, takže tady jsme se jim nádherně vyhnuli. A můžeme pokračovat dál. A když o tom tak přemýšlím, tak já tohle vyhodím z té skupiny. Přidám ty trebušety k těm vesničanům, protože ty trebušety jsou úplně k ničemu. Ty máme jen takovou zálohu, kdyby nám prostě všechno ostatní dělostřelectvo umřelo, abychom se měli čím kam prostřílet. Což my už tady teda nevyužijeme, jako vidíte za chvíli. Tady nás čeká ohromná armáda. A já jsem se nedostal, protože mě už předtím umřela. Umřel ten vesničan, tu trebušetu, jak jsem říkal. Tady vpravo nám teď přibyla podmínka, že musíme eskortovat 6 uprchlíků.
No, mě tam umřel ten vesničan, takže jsem se nedostal, ale na konci se mi odhledala celá mapa, takže jsem si to prohlídnul. A tady je nějaká obří burgundská armáda, tady už můžeme vidět, jsou to naši nepřátelé. A to je problém. Takže já okamžitě dám attack move, jak to jde teda. A pokusím se nějak rozstřílet, což teda nevím, jak úplně půjde. Protože tam je samozřejmě strašně moc. Tak já bořu... teď jsem to já přesně opačně tady. Jsem to špatně naklikal, já bořu Johanku dostat pryč, protože Johanka musí přežít samozřejmě. Já si myslím, že není šance tohleto vyhrát, tenhle fight. Takže já se musím... Kde je ta Johanka? Jo, tady, dobrý. Vezmeme Johanku. Vesničany, proč mi to nejde nakliknout? Dobře, nevím, co se s těma vesničanama stalo, nejdu najednou pořádně ovládat. Nevadí. Tak, já zkouším to tady obejít. Použijem ty trebušety a snažím se ty vesničany tam dostat, jenže oni tu mají dvě armády, ty burgundiani. A já nevím, jestli tohle už jsou obě, nebo jestli to jenom jedna. Vojáky jsem vyloženě obětoval prostě, snažím se tam dostat ty vesničany. Na co tu mám Johanku? Chráním si tím ty vesničany, ona je tak silná, že zabije úplně všechno. Aha, oni jsou tady před náma, tak to je problém trošku. Vesničani do města, šup šup. Tak, přišli jsme asi o všechno, máme už asi jenom Johanku a ty villagery. Villagery jedou dovnitř a tohle by mělo snad vyjít. Tuto nějaký strašně silný jezdec. Pryč. Dostali se dovnitř, ale vesničani jsou tady a Johanka. Nesmí umřít. Dobrý, ty jsou s náma zastřeli to, jako to bylo hodně těsný, ta Johanka nemá vůbec život. Teď jsme měli zdrhnout nějakých budov, ale vyhráli jsme to. Absolutně děsný konec. Myslím si, že tuhle bitvu nemůžete asi úplně vyhrát. Možná jsem to mohl zahrát nějak jako líp to tam organizovat. Ale myslím si, že jediné, co chcete udělat, je jak prostě poslat všechny vojáky, aby to zdrželi a těma vesničenama a Johankou to oběhnout. Asi nejjednodušší. Mě tam překvapili na konci ty jezdci, byli nějaký strašně silní a tu Johanku mi skoro zabili. Ale naštěstí to teda vyšlo. Takže tolik téhle úrovni, teď ještě konec. King sent the promised reinforcements. We would have captured the city. Now it is France's darkest hour. No, tak tady jsme viděli, že Johanku nakonec teda ty burgundiani skutečně tam chytili. Přestože v samotné úrovni mi nesměla umřít. No a ten král teda to pěkně pokazil, protože tím, že nám neposlal ty vojáky, tak se asi teda nepodařilo očividně získat tu Paříž. Jinak teda, co se týče skóre, tak nějaký killy, ztráty, samozřejmě burgundiani to mají dobrý, měli fakt dobrý vojáky. Měli jich hodně, jinak tady jako nic moc není co hledat. Úroveň docela zajímavá v tom, že je trošičku jiná. Docela těžká možná v nějakých pasážích, zvlášť třeba když to chcete hrát jen na jeden průchod, tak vás tam může dost často něco překvapit, nějaký lodě, praky, věže, nebo teď na konci ty burgundiani a prostě vám zabijou nějakého toho vesničana nebo Johanku poměrně snadno, a nebo dělostřelectvo a nemáte čím rozstřílet hradby, nedostanete se dál. Takže je to prostě hold takový těžký trošku, ale jako dalo se to v pohodě, bylo to na tu nejtěžší obtížnost a nebylo to zas tak těžké. Každopádně nás tady bude čekat, pokud se nepletu, příště poslední úroveň tady, Perfect Martyr, no a uvidíme, co tam přesně bude, předpokládám, že to bude teda úplný závěr jakoby příběhu Johanky, kdy asi ji popraví, myslím, že ji popravili upálením, pokud se nepletu. Uvidíme. To teda až příště, pro dnešek to bude všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud mi tu zanecháte nějaký ten like, komentář nebo po případě odběr, budu moc rád, pokud příště teda dorazíte a do příště. Ahoj, ahoj.